už to frčí, jak na kolotoči. Pěkně. Dobrý. Na dnešní natáčení jsem se hodně těšil, protože si budeme povídat a já budu chytat na naši úspěšnou krylovou řadu boilies. Tato řada obsahuje boilies Kill Krill, Kill Krill Attract, Devil Krill a Krillberry. Dneska zpětně po letech mohu s naprostou jistotou říct, že úspěchy, které jsem docílil na závodnickém poli, ale i úspěchy, které jsem měl při soukromých rybačkách, kde jsem šel po velkých rybách, tak jsem měl díky právě této krylové řadě. A pojďme si teď říct, která řada co obsahuje a jaký jsou v tom rozdíly. První se narodil Kill Krill, potom následovala Krillberry a potom přišel boilies Devil Krill. Základní mix použitý suroviny jsou absolutně stejný u všech třech řad boiliesů. Liší se pouze příchutí a použitými atraktory. Kill Krill a Kill Krill Attract. Jaký je mezi tím rozdíl? Už název napovídá Attract, že tady ta řada je atraktivnější. A je atraktivnější tím, že se víc rozpouští. Kill Krill samotný je vhodný na chytání velkých ryb a Kill Krill Attract je určený na atraktivnější chytání, to znamená na závody, na rychlejší záběry. Když budete chytat na Kill Krill Attract, počítejte s tím, že se rozpouští a že vám nevydrží pod háčkem určitě ne 24 hodin, je to v závislosti na aktivitě ryb a teploty vody. Velmi rád používám Kill Krill Attract, když si chci aktivněji zachytat nebo si nachytat menší kapříky. Jak vlastně krylová řada vznikla a proč vznikla? Tady je potřeba se podívat na kapra jako takovýho. A když si uvědomíte, že kapr se hodně živí bentosem, zoobentosem, bezobratlými, tak je jasný, že krill jako živočich, jako malý mořský vodní ráček, je velmi blízko tomu, co kapr v přirozeném prostředí velmi rád konzumuje. A vy, když krill ve velkém množství přidáte do těch produktů, tak mu nahrazujete anebo dáváte do toho boiliesu to, co velmi on rád přijímá. Kapr ve svém střevě dokáže udělat určité enzymy, vytváří si enzymy, které jsou důležité pro další funkci, pro trávení, a čím víc vy přidáte takovýchto produktů, jako je krill nebo určitýho bentosu do boiliesu, dostáváte mnohem vyšší nutriční hodnotu těchto boiliesů a ten kapr je ochoten vám takovýto boilies přijímat delší dobu. Potom už zase záleží na příchutích a na atraktivitě, jak mu ten boilies chutná a dokáže ho upřednostňovat před jinýma druhama boiliesů.
takhle přišel na Killcrill Attract. Rychle pouštím, protože nahoře to sviští. Tak to je něco. Tak to se mi líbí. Tohle je Dlouhán John. Neskutečná dílka, minimální výška. A tyhle ty jsou právě hodně bojovní. A to kormidlo. Pěkný. Krillberry je boilíz, který krásně voní, sladce, protože jsou do něj přidávány esence a je to směs lesních plodů. Kapr má někdy chuť na hodně masový boilíz a někdy na sladký. Nedá se přesně říct, kdy použít ten anebo ten druh boilízu. Je to na šikovnosti rybáře, na jeho intuici. Ale já mám pro vás jeden trik, který rád používám na závodech anebo na delších výpravách, kdy zakrmuju většinou masovým boilízem celou dobu, několik dní. A teprve den nebo 2 dny před koncem mu nasadím jinou příchuť. Velmi často právě používám Krillberry. A krásně jsem viděl, jak to kaprům vyhovovalo, jak jsem jim změnil chuť, jak jsem jim změnil apetit. A během posledního dne jsem dokázal nachytat nové ryby, které mi přišly právě na Krillberry. Před soumrakem jsou ryby aktivní. Teď mám druhý záběr po sobě. Evidentně tam jsou, budu muset dokrmit. Aspoň 2 kila, takže dneska, jak sprchlo, tak ty ryby budou hodně při chuti. Myslím si, že se nevyspím. Ale od toho jsem tady. Páne jo, rachanda tamhle vzadu. Kuk. A je tu Habakuk. By řekl Habakuk. No. Váha se nám pomaličku zvedá. Tak uvidíme, kde skončíme ráno. Seniorus. Devil Krill. O Devil Krillu můžu oprávněně mluvit jako o lovci, o skvělém lovci velkých kaprů. Na Devil Krill bylo nachytáno stovky velkých kaprů, opravdu gigantických kaprů. A já sám si neumím představit, že bych jel na nějakou výpravu, na důležitou výpravu, nebo na závody, kde se bodují velký kapři, abych sebou neměl Devil Krill. Vždycky mám sebou 2, maximálně 3 druhy boilízů, ale jeden z těch boilízů je vždycky Devil. Devil Krill obsahuje koření, kořeněné silice, je hezky pikantní, ostrý. Původně byl určený na zimní chytání, protože v té studené vodě ty silice se daleko intenzivněji a lépe uvolňují. Ale potom postupem času jsme zjistili, že i v létě je to skvělý chytač kaprů, takže o něm můžu říct, že chytá ryby skvěle celý rok. Kdybyste se mě zeptali, co si z naší produkce vzít na velký kapry a měl bych říct jenom jeden druh boilízu, tak vám řeknu, chceš chytit velký kapry, vem si Devil Krill.
Celou noc jsem tahal takovýhle kapříky, ale ten největší ještě přijde. Kill Krill, Krillberry a Devil Krill mi přines spoustu zážitků, spoustu krásných příběhů. A já hrozně rád vzpomínám na samotné začátky, kdy jsme vyjeli s Kill Krillem. Jak najednou kluci v týmu začali chytat už jako běžně kapry 20 a 25 kg. A už bylo jasný, že to není náhoda, ale že je to právě díky tomu bojlízu. A jelikož jsme chtěli chytat ještě větší kapry a taky s příchodem balatonu, když jsme začali jezdit na balaton a na závody, tak jsme začali dělat 30 mm koule, které jsou na balatonu poměrně podstatný. A díky velkým průměrům dokážete víc selektovat ty ryby a víc cíleně nachytat větší kapry. Na krylovou řadu bylo už tolik nachytaných ryb a vy všichni máte tolik krásných příběhů, že kdybych se dostal do pohádky 1001 noci a měl jako Šehrezáda Sultánovi vyprávět příběhy a dokavať mi ty příběhy nedojdou, tak by mi nebyla sťata hlava. Ale díky prostě té účinnosti a té funkčnosti krylové řady těch příběhů je tolik, že vlastně já budu nesmrtelný. Tak tohle bylo taky dobrý. Měl jsem záběr, ryba mi spadla, vzal jsem za prut, už tam prostě nebyla, vytřepala se. Tak jsem ten prut vzal za deště, jak jsem ho tam ledabyle nahodil. Dám ho do stojanu, dojdu k bivaku, píp, modrá dioda. Říkám, no to jsem tam teď nahodil, to se došporovával sec, píp, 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 píp. A byl tam minuta, víc to nebylo. Co, půl minuty. Ale nebude velký. Dneska jsou hodně přehánky. Jak zaprší, záběry. Začalo pršet a říkám, už si vlezu do broďáku, bude záběr. Tak to byla chyba v přímém přenosu. Nestačil jsem povolit brzdu a vyříznul se. Moje velká chyba. Už to frčí, jak na kolotoči. Pěkně. Dobrý. Celou noc jsem zdolával ryby. Byly to všechno ryby do 10 kg a bylo jich fakt hodně. Jsem se nevyspal. Ráno vysvětlo sluníčko. Měl jsem ještě jednu takovou desítečku. Ale viděl jsem, že se má zatáhnout a že se zase zvýší aktivita. Zatáhlo se. Před chvílí jsem měl záběr. Byla to první ryba, kterou jsem vyříz. Tak jsem si vzal náhradní prut. Šoup jsem to tam, došel jsem do bivaku a hned se to rozjelo. A tenhle vypadá dobře. No jo, tak to je papule. Tam by se mu vešly 2 třicítky. To je on.
Zdolávání v bouřce. Hromy lítaj. Pěkně. 10 stopy propel 3,5 libry. No, jo, tak to je papule. Krásně pracuje. Je to nejlepší prut, který jsem kdy měl. Jsem s ním maximálně spokojený. Jo, tak to je papule. To je papule. Uhuhu. Dobrý. Jam, tadadá. Začala bouřka. Měl jsem 2 záběry. Skončila bouřka. A je tady. Tady ten šupik. Sadil jsem na Devil Krill. Jedno kolíčka 24. Kriticky vyvážená. Měl jsem záběr na začátku bouřky. Kapr se mi vyříz. Tak jsem nahodil záložní prut. Došel jsem do bivaku, že se slíknu a už frčel. Pupkáček.